Kanady, v srdci Evropy, se Češi a Slováci pokusili o experiment, který chtěl změnit svět. Českoslovenští komunisté totiž usilovali o nový druh společnosti a o nový typ člověka. Snažili se vymazat minulost a přeprogramovat paměť národa. Lidové pokusy o zreformování systému byly krutě potlačeny pádem vojsk spojenců z Varšavského paktu. Československu se ve světě začalo říkat Království zapomnění.